Tak. Pan Odvárka je tady, tak jsme z nejhoršího venku. Podívali bychom se na novinky na našich sociálních sítích. Tady vidíte prezident, hledáme slušného člověka na 40 let místo výkonu práce a tak dále. To je taky kuriozní věc, jak dlouho dopředu my hledáme tady prezidenta v domnění, že to bude nějaký spasení. No nepřijde, zas přijde nějaký rozdělovák, uvidíte. No. Tohle se mi líbí na hrobce. Prosím, nepálit svíčky, ještě žijeme. Ty si udělali hrob dopředu, do forot. Tohle je docela výstižný. Pane mluvčí, máte na hlavě zaječí uši? Ne. Moskový king. Tohle s tím trošku souvisí. Městská organizace svazu důchodců v hrobě. To je velký. Taková hříčka. A tohle to je moje dopravní značení. Prosím vás, tady je začátek cyklistický stezky a tady končí. Čili nasednete a už zase se sedáte. Tohle to, myslím, málo kde ve světě takový dopravní značení najdete jako u nás. Ještě máme něco? Jo, tohle je taky dobrý. Aktuální příspěvek k dnešní mezinárodní situaci. Kosovo Srbům, Srbovo Kosům, Krbovo Sobům. Tak to by bylo všechno.